Zombie apocalypse. Takže já vás vítám u prvního dílu Farm Bus Simulator. Hodně stejně lidi psali, když se natáčel Bus Simulator, ten vás přestal bavit, že mám zkusit něco takového, tak dokonce jsem si řekl, že bych mohl aj zkusit tady tohle natočit, protože jsem viděl plno různých let's playů, gameplayů, tak jsem si řekl, že zkusím to natočit já, jestli to v mým podání budete mít radši, jak u ostatních, nebo se vám to aspoň minimálně bude líbit. Tak, start game. Career. Já už jsem si teda zkusil tu nějakou tu fyzičku, tak jak to funguje, jak se hraje a toto, jak to jde, takže já si dám new. Já jsem jel odsud sem, tak teďka bych to mohl dát naspět, ne? Dáme save. A já si dám. A nebudu natahovat. Tak. A můžeme dát next. Tak jaký si dáme asi arkáde jenom na ukázku, jo. Takže teďka musíme dát na customize. O, jaký si ten bus dáme. Takovýhle. Já si ho hodím modrý. Se mi líbí. Nebo tenhle. Tenhle si hodím. Ten vypadá super. Tenhle si necháme. Dáme arkáde. Super, to bude krásně vypadat. Charakter klasik. Já dám tohle. No, furt arkáde chci. Tenhle se mně líbí, ten bus, tak si dáme tenhle. Nebo ještě bychom se mohli podívat na jiný, ale nebudu to natahovat nějak příliš moc. A pojedeme tady s tímhle, takže dáme start game. Zvolil jsem tuhle hru, protože je to taky simulátor a simulátory jsme nějak, nebo já jsem nějak bus simulátor vás přestal bavit, tak jsem chtěl něco s autobusama a viděl jsem, že tady tohle se pomalu všem líbí, tak jsem zvolil tuhle hru. Doufám, že se vám bude v mým podání líbit a čekám, než se mě to načte, ono se to vždycky dlouho načítá. Tak já hodím. Tak, už to mám načtený. Takže já si musím, já to vezmu odsaď. Já si to lovnu. Šup. Ty nemáš. Tak to najdeme. Ale ček. Takže nic, nazdar. Angelina Witt, OK, můžeš nasedat. Ty chceš co? Ty seš Sabhira. Jo, seš tu. Nasední, to bych jsem odmítl. Co ty ženy? Ano, jsi tu, nastupuj. Co ty Alessio Berner? Ano, jsi tu, můžeš tam nastoupit.
Imran, Bedzel. Já tě tu. Vůbec nevidím. No, celkem je to asi určitě nebude. Len, já si dám ty co. Jo, ty tam seš. Ty seš co? Ano, ty tady seš. Seš tady. Verdes, ano, seš tu. Ještě bych tu měl mít tři, takže počkej, Ege. Nejseš, takže sorry, ale já tě přímo nemůžu. Stina, ano, ty tady seš. A ty seš poslední, Martis, ano. Seš tu, takže to bychom měli. Tak a jedeme do finální té. Takže to nikde nerozbiju. Akorát mi nějak nefunguje zvuk, tak to musím nějak napravit. Čekejte chviličku. Ano, už funguje. Se omlouvám. Jako správný řidič, to musíme vytočit. To je hlavní, tak musíme chvilku počkat. To říkám správně. Tak, šup. Ježiš, jeď. Pořád rovně, tak já pojedu pořád rovně. Čekáme na semaforu jako správný řidič autobusu. Šofér. To je pro mě jeď. Jo, tady se musím zařadit. Ajajaj, já jsem někoho trefil. Nevadí. Nevadí, tak jsem měl bouračku trošku. Se bohužel stává. Já se omlouvám. Já už žádnou bouračku nezpůsobím. Teď jak to budu odbočovat.
Ešte musím. Jo, tady. Na odbočení je tam vlastně ta červená, takže pěkně počkám, až mě to pustí. To bude to ještě dneska. Tak, pěkná krajina taková, ale my by to mohlo taky už pustit. Jo. Pěkně jsme to vytočili, do ničeho úspěšně nevrazili, tak předtím. Tak vyjedeme tady na dálnici. Ještě to nemůžeme rozpálit. Musím se dostat sem kálo přesně. A už to můžu rozpálit stovkou pěkně. To rozpálíme. Ale mě doufám, že to zase nebude se brzdit ten provoz, no. Nerad bych někam dojel pozdě. Mohl tam být za hodinu. A samozřejmě se brzdí ten provoz. Takže bych to vzal do rychlostního a předjel ho. Do rychlostní a předjedem všechny. Tak pojď, co z toho vytáhneme? Maximálně rychlost stovka je asi tohohle autobusu, bych řekl, protože dále mi to ani nejde. Já jsem si zařadil víc do toho pruhu, protože už jedu do dalšího a to by byla bouračka. Tady máme nějakého svého kamaráda nebo spolupracovníka dalšího řidiče, takže čau kámo. Já si to tady musím rozpálit, já nepojedu. Pojedu na max, abych lidi dovezl včas. Tam pomalu budem. Jenom 50 km nějakých, takže budu fakticky rychle. Už to pěkně rozpaluju. Může se nikde... tady už je cíl, takže ty lidičky za chvilku dovezem a už pomalu brzdím. Už tady budu muset stejně brzdit, takže ještě trošku zrychlím. To jsem si teda vybral na začátek takový menší úsek, protože jsem chtěl začínat tady v tom městečku, kam teďka jedu. A zjistil jsem, že to není nějak moc
dobrá volba. Abych třeba mohl jet tam dál, takže možná teďka už se dostanu do dalšího levelu a otevře se mě víc mapa, takže můžeme dál do dalších měst. To však uvidíme, až dojedu. Tak. Už pomaličku budu brzdit, protože tady se měl odbočit. A nějak se mi to nepovedlo. Naštěstí do nikoho jsem nevrazil. Akorát možná zbrzdil provoz, ale to se stává na dálnici, no. Takový autobusáci, jako jsem, a ten ty musel prostě brzdit provoz. To jinak nejde. Tak. Krásně. To už je jenom 70. Počkej, kde tady mají rovno. To je na odbočku, takže tady je rovně, takže se musím zaradit sem. Tak co, zelená, já potřebuji lidi vyložit, jít se chce na Véčko. Kteří potřebují na tu velko, už to držou půlce cesty, tak ať mě tam nezjistí do ty sedačky, ne? Jeď. Věci tady máme pod palubí, ale tam je právě že takový nějaký chlap trošku blízčí a no, žádného tlustého jsme nakládali, to kecám. Tak. Stop vtipkům. Jo, a dojedu tady v tomhle prvu předku, kde bez tak rovně. Ne, já budu zatáčet. Takže musím... Jej, damáne. Já jsem převýšil rychlost. Tak to jo. Už mě blikli. To mě bude stát peněz. Tak pojedeme už jako slušní, doufám. Čekáme na zelenou. Já si musím pojet ještě, abych tu zelenou viděl. Tak jsem byl i bliknutý, ale nevadí. Podělaný radar. Já ho rozšlapu jednou. Já ho normálně tím autobusem rozrazím. Předpisově se musí jezdit. Tak šup. By mě mohla padnout ta zelená. Jo, už. Krásně jsme to vytočili. Teď budeme muset... Teď ještě přibrzdím. Budu muset na tuhle. A je to rovně přes ty nebudu zatáčet. Jo, dobrý. A my co zatáčíme, tak zase opožděně pojedeme. Tak já zase počkám, no, já mám času dost. No jeď, pane bože. Máš zelenou, tak na co se koukáš? A je zářmí. Pojedeme slušně. Už jsme skoro u cíle.
A máme rovno zelenou, tak jeď. Blinkry na blinkry, to jsem ještě nějak zapomněl. Tady máme pořád rovno, a potřebuje ale rovně, že? Takže já potřebuju, tady nějak se to seká. Tady semka, že potřebuji rovně jet. Takže tady zaterasím. Vzadu máme nějaký auto? Nemáme, super. Teď pojedu rovně, jo, super. Tak jeď. To jsem trochu špatně najel, no. Ale nevadí. Žádný přestupek neproběhl. Kurňa, teď musím odbočit. No, tak neodbočím, protože teďka mám zaterasenou trasu. No tak jo, tak já počkám. Zatroubíme pěkně. A tam je další. Krásný. Ještě lepší. Krásně zaterasený, no tak jo, tak já si počkám víc. Mám asi takový pocit, že já jsem odbočil špatně. A udělám takovou jednu věc, kterou by se tady neměl dělat na té silnici, takže to nikdo ani v reálu, pokud jste řidiči, nezkoušejte. Teď prosím tě. Ale to tady někde otočím. Zobíme dopravní nehodu, otočíme to jako amatéři, musí být nějaký ten joik. Tak. A už se dostaneme tam, kam potřebujeme. Ježíš Maria, já jsem si zase špatně najel. Nevadí. Tak jsem si krásně modrý autobus rozbil. Jo, já jsem měl jít tou druhou stranou. Do háje. Takže to musíme otočit. Tak vystupuji, když jedí špatně, stále řídím. Vystupujem lidičky. Jo, už jste tam, super. A si sednu sem. Počkej, jak jsem to dělal, já jsem teďka zapomněl, jak jsem si... Jo, tohle. Logout.
A tím pádem pro nás tato šichta končí. Takže jsem vzal nějaký špatný tikety, nebo prostě jsem odmítl, tak na minus 5. To mám taky celkem dobrý. No, tak tady mám damage a tady mám další, takže to je hodně špatný diving. Dobrý. Celkem to ujde, já už jsem level 2. To už se mi otevřelo víc, ne? To už se mě otevřelo víc, takže já když dám tohle, tak si můžu dát tohle, tohle a tohle, ne? To si musíme ještě odhalit, to město. A je to až v dalším díle. Takže doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud se vám to líbilo, dejte like, koment. Pokud ještě se díváš poprvé na můj kanál, tak dej odběr, a ti neutečou další videa z téhle hry. A se s váma loučím a u dalšího dílu zase čau.